Pracuji na meteorologické stanici, která je nadnárodní a zabezpečuje samotné mezinárodní letiště tady v Kábulu a potom právě výcvik a průběh operací, které tady zaštiťuje Resolute Support. Letošní rok byl poměrně příjemný, nebo je poměrně příjemný. Většina zimních dnů probíhá tak, že oblačnosti je málo. V ranních a ve večerních hodinách se ovšem velice horší dohlednosti, až na hranici, kdy nejsme schopni potom zabezpečit některé létání. A co se týče srážek nebo sněžení, to jsme zažili vlastně letos v zimě teprve po druhé. Počasí je o trošku jiné každý den. Tady v horském prostředí a v blízkosti hlavního města Kábulu to závisí hlavně na síle a směru větru, protože z hlavního města se sem dostává spousta znečištěných částic znečištěného vzduchu, ovzduší a pokud není příznivý vítr, tak veškeré tyto částice nám tady zhoršují dohlednost. Takže ta proměnlivost je závislá zejména na větru a jinak, co se týče oblačnosti, tak ta je tady málo i přes zimu. Ta předpověď je jednodušší jenom v jedné části a to v té, že vzhledem k tomu, že je tady celkově nízká vlhkost, tak je tady všeobecně vysoká oblačnost. Ale spodní základna oblačnosti se tady předpovídá poněkud jednodušeji. Na druhou stranu je tady poměrně málo meteorologických stanic, ze kterých máme data pro předpověď a z toho důvodu je složitější předpovědět takzvanou nowcasting předpověď, což je přibližně na 2 až 3 hodiny dopředu. Souvisí to i s tím, že zde nemáme k dispozici meteorologický radar, takže na to, co jsme zvyklí v České republice, kdy se můžeme podívat, že nám za 45 minut přestane pršet nebo sněžit, tak to tady nefunguje.